Brácho, víš, kdo já jsem? No, z toho nevím, kdo seš. Já jsem tady vyšňuputě jak dvě čáry. Jedu v mý Audině 240. Sjel jsem se v klubu zas s kytkou mou čerstvě vymletou omítkou. Rektěm malý dítě. Dělal jsem tak trochu parkour a moje prdel skončila ve vepřový kýtě. Dja, čum jaký mám svaly, sral jsem z toho magi. Dja, seru na to, co říká rady teď a tady jedu na workshop do Prahy, ale i tak přijedu pozdě, protože mám v hlavě lagy, neřešte mý vady a jděte radši zalít jahodový sady. Na mým účtě je půl míčů, nebej ty YouTube, tak mám píčů. Dja, už se těším, až pojedu na můj kemp, hech, můj merch je předraženej, vydělávám na dětech, hech. Lžu tak moc, až mi z těch lží, co říkám, z huby roste mech, že a mý fanoušci drsný jsou jak plech a má figurka je prasklá, bere mi to dech, že a přišlo mi hovno od nějaký Sandry Haber, tento dis jenom ze srandy, že a já jsem jen tady, že a jen chci mít prostě peněz tucet a snad se ti má figurka nerozpadne v ruce, že a já svině.